Moment, při kterém běhal mráz po zádech. Píseň Karla Kryla, která byla symbolem okupace Československa ruskými vojsky v roce 1968. Další vzkaz ruskému agresorovi. Slávisté vybíhají na hřiště ve žlutých tričkách s nápisem Jsme s tebou, Ukrajino. Jako kapitán je vede Ukrajinec Taras Kačaraba. Tribuny tleskají ve stoje. Nejhorší den v mém životě je prostě pro moju rodinu, pro moju Ukrajinu. Jsem prostě hrdý, že jsem Ukrajinec. A hrdí byli na Ukrajince i fanoušci. Po vítězství jim uspořádali další ovace. Oba Ukrajinci, Kačaraba i Talověrov, měli slzy v očích. Ukrajina!